Ale tam o to nejde, ale jde o to, že on mi napsal, že mi každý týden zavolá nebo napíše, jestli jde nebo nejde. Jde nebo Hago? Ty vole! Ty vole! Co to bylo? Ale jako 10. minutě 2-2. A bohužel. Ne, ty tě, Peťo, výborně. A hlavně ty goly neměly ani minutu. No, to je ten kusel. Takže po celou stavu mají tohle to nezmíze. Tu no, možná to je, ale jinak ne, ty vole. Já jsem to poznal ledu, jak si tam začal probíhat. Takže poznáš jim to. To jsou takové naše chyby. Já neříkám, ale ty a Béďa byste hořeli strašně prostě, no tak jsme... Ten druhý.
Já.